Jedná se o projekt německé společnosti eVision Team, která profituje ze sázek na sportovní výsledky. Adresu vidíte zde. Společnost je na trhu přes 10 let a projekt WeBet4You funguje od srpna 2015. Tak a teď jste si možná řekli, nesnáším sázení na štěstěno. Společnost ani já také nesnášíme sázení na štěstěno. WeBet4You totiž využívá platformu pro sázení, to sice ano, ale nikoli hru na štěstěnu. Používá dokonalé znalosti sázkařské oblasti, ale především a primárně funkční matematický model, kdy každá sázka končí ziskem a to si za chvilku ukážeme, takže vydržte u prezentace. Ukažme si proces stručně. Podílník si koupí jeden či více podílů, jeden podíl stojí 50 €. WeBet4You používá peníze podílníků na sázení. Speciální software přitom umisťuje ziskové sázky do sportu. WeBet4You se o zisk dělí se svými podílníky. Podílník dostává 12 až 48% každých 98 dnů. WeBet4You funguje zcela transparentně a plně vyhovuje všem německým zákonům a nařízením. Ukažme si příklad ze sázky v tenisu. Sázková společnost A vypisuje kurz na vítězství Andrého 1,8, sázková společnost B vypisuje kurz na vítězství Borise 2,5. Co se bude dít dále? Bude zde fungovat poměrně jednoduchá matematika. Na Andreho je u sázkové společnosti A vsazeno ze strany společnosti WeBet4You 1000 €, na Borise je u sázkové společnosti B vsazeno 720 €, tedy celkově je vsazeno 1720 €. Pokud zvítězí André, WeBet4You obdrží 1000 krát 1,8, tedy 1800 €. Pokud zvítězí Boris, WeBet4You obdrží 720 krát 2,5, opět 1800 €. Příjmy minus výdaje, 1800 minus 1720, je celkový zisk 80 € pro společnost WeBet4You, ať zvítězí André nebo Boris. WeBet4You je tedy vždy ve zisku. Je to relativně malý, ale stálý zisk. Čím více peněz jde na sázky, tím větší jsou logicky i zisky. A zde se skýtá skvělá příležitost nám, podílníkům. Ukažme si příklad vašeho osobního zisku. Nechcete dělat nábor, nechcete nikomu nic nabízet. Koupíte si tedy 10 podílů po 50 €, což vás bude stát 500 € a po 98 dnech dostanete 500 € plus 48%, tedy celkem 740 €. Ze zisku si pochopitelně můžete zakupovat další podíly, anebo si je můžete kupovat kdykoliv. Každopádně to vše proběhlo bez náboru, bez prodeje a bez práce. Další příklad. Chcete mít pasivní příjem 2000 € měsíčně. Kolik peněz musíte vložit každý měsíc a kolik měsíců vám to bude trvat? Bude to bez náboru a svůj zisk musíte reinvestovat. Pokud začnete s 50 €, bude vám to trvat 35 měsíců. Pokud budete investovat 250 €, bude vám to trvat 21 měsíců, opět zdůrazňuji, musíte reinvestovat. A pokud byste mohli investovat 1000 € měsíčně, tak svého pasivního příjmu 2000 € měsíčně dosáhnete za 10 měsíců. Dejme tomu, že chcete tento program nabízet dalším. Jaké výhody má tedy pozice affiliate? Pozice affiliate profesionál je za 200 € ročně, tedy na 365 dnů. Získáváte tím pádem provize z 11 úrovní. Pokud by se vám nepodařilo nikoho dalšího přivést, je zde záruka vrácení peněz, takže svých 200 € dostanete zpátky.
z 0. úrovně, to je úroveň hned pod vámi přímo zaregistrovaní členové, tam nemáte žádné závazky, ale přesto dostáváte bonus 50 € za každého jednoho nového affiliate, kterého přivedete. Na úrovních 1 a plus 2 si musíte pořídit jeden podíl za 50 € každý měsíc, na úrovni 3 plus 4 3 podíly měsíčně a na úrovních 5 až 11 5 podílů každý měsíc. Ale je třeba zde zdůraznit, že každých 90 dnů máte zisk ze svých vlastních podílů a každých 98 dnů máte další zisk z 11 úrovní. Podívejme se tedy na affiliate provize z 11 úrovní. Můžete registrovat neomezený počet dalších podílníků a neomezený počet dalších affiliate partnerů. Na 0. úrovni, to je ta úroveň hned pod vámi, máte 15,4% zisk. Je třeba ještě si uvést poznámku, že existuje i pozice affiliate standard, kde si hradíte 100 € ročně, ale z té 0. úrovně, z úrovně hned pod vámi, získáváte pouze 6,6%. Z první úrovně pak to jsou 2%, ze druhé 1%, ze třetí 3/4% a to samozřejmě každých 98 dnů, ze čtvrté 0,5% a z 5. až 10. úrovně, celkově to je tedy 11 úrovních, máte 0,25% každých 98 dnů. Provize jsou vypláceny vždy 20. dne dalšího měsíce a pochopitelně máte další zisky a podíly i ze svého vlastního zisku. Podívejme se například vaší affiliate investice v hodnotě 700 €. Stanete se affiliate profesionál na 1 rok, tedy 200 €, zakoupíte si 10 podílů po 50 €, což je 500 €, čili vaše investice činí celkem 700 €. Jaký je váš zisk? Po 98 dnech obdržíte ze své investice 500 €, dalších 48%, tedy celkem 740 €. Ze sdílení WeBet4You s 10 lidmi generujete obrat 10 x 500 €, tedy 5000, a z toho získáváte provizi 15,4%, což činí 770 €. Dále obdržíte pro affiliate bonus 50 € za každého affiliate, tedy 500 €. Váš profit činí tedy 2010 € při investici 700 €. Společnost vyplácí provize velmi spolehlivě. Provize jsou vypláceny vždy 20. dne následujícího měsíce. Bankovní převod může trvat 3 dny. Ta čísla tady co znamenají? 74 a 1036 € jsou provize z podílů a 11 141,60 € je z programu Pro Affiliate. Proč tedy začít hned dnes? Máte garantovaný zisk 12% každých 98 dnů. Od ledna 2016 společnost dosahuje zisku 48% každých 98 dnů a ty tedy dává vám jako podílníkům a logicky má zájem na tom dávat svým podílníkům co nejvyšší procenta, protože potom budeme tento program rádi doporučovat dalším. Nemusíte dělat nábor ani nic prodávat, nemusíte dělat prakticky nic, stačí se zaregistrovat a pořídit si jeden či více podílů za 50 €. Vámi vložená částka a váš zisk jsou po 14 týdnech vždy automaticky převedeny na vámi uvedený bankovní účet. A pokud budete affiliate, máte provize z 11 úrovní a to každých 98 dnů. Zaregistrujte se a začněte ještě dnes. Pokud máte pozvání ode mě, použijte odkaz www.webet4us.com. Tento odkaz je také pod videem a moje jméno je Jan Janča, pokud jsem se dosud nepředstavil. Pokud máte pozvání od vašeho sponzora, použijte odkaz sponzora.
Vyplňte formulář, postup bude uveden v dalším videu. Potvrďte e-mail od info@backofficeforyou.net a kupte si podíly, minimálně jeden podíl za 50 €. Staňte se affiliate profesionál a tím maximalizujte svůj zisk. Využijte tu nejlepší, nejrychlejší, nejefektivnější a nejjednodušší cestu k vašemu dlouhodobému, stabilnímu, pasivnímu příjmu. A pochopitelně jsem vám k dispozici, abych vám k tomu pomohl. Mnoho úspěchů. Loučí se s vámi Jan Janča.